Ahoj, vítám vás u nového vlogu. Dneska je 16. ledna, ale chvilku bude 7 hodin a já pojedu teda na moji další zkoušku. Je to teda předposlední zkouška a tentokrát je to ze zemědělských systémů. Víte, že já studuju ekonomii, nebo nejspíš víte, že já studuju ekonomii, každopádně jsem na České zemědělské univerzitě. Takže tam máme jeden předmět, co nám to tak jako okoření, a to jsou zemědělské systémy, které máme v prvním semestru, v druhém semestru. A tentokrát jsou to teda nějaké plodiny, kukuřice, pšenice, ozimý ječmen, jak se pěstuje orba, tohle jsou tady ty věcičky, co se dělají na zemědělství, tak to máme v prvním semestru, z toho teda dneska budu dělat zkoušku. A poslední zkouška, co mě čeká, tak je teda v pátek a je teda z filozofie. Rozhodla jsem se, že natočím vlog, už jsem ho chtěla začít včera a včera jsem dojela do práce a říkám, ty jo, já jsem nezačala vlog, takže super. Takže jsem začala aspoň dneska, ukážu vám teda moji dnešní snídaní, co si teda s ním až ve škole a za chvilku teda vyrazím. Ke snídaní už jsem si jako včera udělala opět ovesnou kaši s proteinem s příchutí z kořicový šnek, navrch jsem dala kiwi, pak teda arašidové máslo od MyProtein a 3 esíčka, která jsem teda teď akorát načala, tady esíčka a lotusky, už mi dochází, já jsem to včera dávala na Instagram. Jestli nevíte, jestli nemají nikde zrovna v akci, protože oni jinak stojí dvakrát tolik, co v akci a nechci se mi za to dávat tolik peněz, takže jsem to vyřešila tak, že jsem si včera v práci koupila tady ty ovesné sušenky se skořicí, je to taky skořice, takže doufám, že budou dobrý, takže vyzkoušíme tady ty. No a pak jsem si ještě teda kupovala takhle bebečka, které mi si teda budu dávat do snídaně, ale i tak jsem si koupila bebečka a tady ty plánu dát do snídaně. Tohle jsem si dala dneska, protože už potřebuju trošičku zase změnu a lotusky už mi teda bohužel docházejí. A pak teda mířím do fitka a kromě toho, že to jablíčko je trochu jako řízlý, nebo co se s ním stalo, tak si ještě před fitkem nejspíš dám jablko. Já vás teda zdravím takhle už asi v jednu hodinu. Já jsem teda akorát dorazila do auta, mám odsvičíno a musím říct, že není nic náročnějšího, než pole, kdy jít kopeček, protože já myslela, že fakt teď umřu. Protože jsem si dneska dala fakt jako, že zase pojedu těžšejš než minulý workout, takže jsem zase přidala na back lunge, jsem přidala 5 kilo, pak jsem přidala ještě na Bulgarian split squats, to je ten nejhorší cvik, ale zároveň ten nejlepší cvik, jako co může existovat. A já ho tak nenávidím, ale i tak ho strašně ráda dělám, takže jako kdo jste ještě neskoušel Bulgarian split squats, tak je to láska a nenávist v jednom, jinak bych to asi nepopsala. Určitě vás zajímá, jak jsem dopadla u zkoušky. Musím říct, že z té zkoušky jsem nadšená, dostala jsem jedničku, měla jsem teda 20 bodů z 20 a musím říct, že to byla nejlehčí zkouška jakoby asi ze všech podle mě, protože tam toho není moc, co se učit. Každopádně určitě to nebylo zadarmo, museli jste se na to kouknout, museli jste vědět ty otázky a furt jako 200 otázek je 200 otázek, je to ze zemědělství, což já, takový zemědělec, chápeme se, zase mi to absolutně stejně už hodit nebude, ale hlavně, že už jsem udělala zkoušku za jedničku, což jsem nadšená, už mi zbývá poslední zkouška, to je v pátek z filozofie a teď už jedu domů na oběd, protože mám strašný hlad, jsem naposledy snídala v 8.30 a teď jsem seba ještě zacvičila, už jsem fakt kálo a už se těším, až si dám nějaký oběd a mamka ještě říkala, že mi udělala něco speciálního, takže uvidíme, jak moc speciální to bude. Teda večer 19.31 a já se teď teda věnuju otázkám z filozofie. Jsou to teda otázky, které jsem si sama zpracovala, soubor má 9 stránek a včera jsem projížděla první polovinu, dneska odpoledne jsem projížděla tu druhou polovinu, předvečeří jsem si zopakovala tu první polovinu, teď si dozopakovala tu druhou polovinu a pak s učením pro dnešek končím. Tohle zároveň poslední zkouška, takže už to není tak jako psychicky náročný, prostě jenom projdete tady tohle z toho furt dokola, než to fakt nějak našprtáte na spaměť. Já jsem se vám tak nějak snažila dávat tady dneska, co jsem dnes jedla, takže doufám, že jste si z toho vzali třeba nějakou inspiraci. Snažím se teď teda momentálně balkovat, bulking season, doufám, že jsem to vyslovila správně. Takže toho jídla se snažím jíst opravdu víc. Pak se budu koukat ještě na seriál, což mi říká, že bych mohla dát rovnou počítač na nabíječku, abych jako ho měla nabitej. Jdu se koukat na další díl Jenny a Georgia a ten seriál prostě zbožňuji a už jsem ráda, že vyšla druhá season a myslím si, že až ještě bude třetí určitě, ale to zase budeme čekat dlouho. A k tomu si půjdu dát ještě takový chipsíky, který mám strašně ráda, doporučuji, ale teď se teda půjdu nejdřív učit, protože nejdřív povinnosti a pak až teprve zábava.
Já vám teda přeju krásné dobré ráno, už jsem nějak nemohla dospat, takže jsem si udělala čajíček. Není to kafíčko, je to čajíček, aby se mi lépe spalo, protože moje nedospavost, nevím, jestli to má něco společného s tím, že piju kafe, nemyslím si. Ale dneska ráno mě teda zbudila Kája, protože ráno jsem pustila Charlie a mě fakt jako nad ránem zbudí úplně jakákoliv maličkost, takže to jsem byla jako velice nadšená, že mi jsem pustila, naše si Charlie moc nezlobila, ale než jsem jako ubelebila, tak to taky trvalo. Mám tady teda připravený iPad, protože dneska už mám trošku končiny, nevím, co se mi vůbec stalo, ale možná to bylo tím, jak Charlie schodila tu kytku a předtím ten bambus, tak na to vytekla trochu voda. A budu se teda učit takhle otázky na filozofii. Rozhodla jsem se, že dneska si udělám takové 3 learning session, protože zítra jdu do práce. Jedna bude teď takhle ráno, další bych chtěla mít teda po obědě a tu třetí poslední bych chtěla mít večer. Je to jenom na 6-9 stránek a přijde mi, že to prostě musím doopakovat dokola. Prostě z hlavy si přečtu otázku a z hlavy říct, o čem to vlastně, nebo jak bych říkala tu odpověď, až to tam prostě jednou bude a naučím se to. Během toho si budu pít můj čajíček a nějak kolem 8 teda půjdu na snídani. To by byly teda moje plány zatím na ráno. Doufám, že dnešní den bude docela produktivní, protože zítra budu spíš jako pracovně naladěná, tak abych dneska toho stihla fakt nějak jako víc, ačkoliv už mi zbývá asi jenom jeden předmět na zkoušku. Dorazila jsem teda domů z fitka a k obědu jsem si teda tady dala zbytek kuřecí číny, zbytek rýže a jakož ty rýže bylo opravdu málo, tak jsem si k tomu ještě teda udělala takhle kuskus a to by byl můj dnešní oběd. Jsou 4:30 ráno a já mířím do práce a vidíte, on je tam sníh. Teď nic nevidíte. On je tady snížek. No to je krása. Takže já jdu připravit auto a jedeme do práce. Už je teda večer. Já se dneska už nebudu učit, protože těch 12 hodin, nebo vlastně 13 hodin v práci mi stačilo. Je 19:54, já jsem si tady zapla akorát seriál, myslím, že Narcos. A k tomu mám tady teda tady ty medové kroužky a jdu si dát krásný čilík a uvidíme se zase zítra. Dobré ránko! Dobré ránko, ty jsi si sem nějak to připlížila tě, jo? Dneska je už teda čtvrtek, 19. ledna, 7:30 ráno. Charlie se rozhodla, že nebude sama, takže přišla. Jo. Tak, za chvilku dáme snídaní, jo. Dáme prášek, ale já, než to, tak se napiju, protože pitný režim je velice důležitý, takže nejdřív se napiju. Pak, co mě čeká a nemine teď ráno, tak je zopakování filozofie. Jelikož včera jsem se k tomu už nedostala, jakož jsem byla celý den v práci a už jsem na to prostě neměla, abych si ještě sedla k učení. Takže dneska zase jedu 3 kola, ráno, po obědě a večer, hezky zopakování tady filozofie a doufám, že teď už to bude lehce a budu ty otázky odpovídat z hlavy, nebudu muset do toho vůbec koukat, takže uvidíme a pak si teda půjdu udělat snídaní. Tak tady je teda moje snídaně. Udělala jsem si teda makejk z instantní ovesných vloček, proteinu a kypřícího prášku. A navrch jsem dala teda bílý jogurt od značky Bonis, Penny, ten miluju pan nejvíc. Dále pak kiwi, lotus sušenky a oříškové máslo. Tady ten vanilkový rohlíček od Lifelike. A co se týče bílého jogurtu, tak je to tady ten bílý jogurt od značky Bonny. Najdete ho teda v Penny a musím říct, že je nejlepší, co jsem zatím asi kdy měla. Možná, že je o něco lepší i než Holandie, takže určitě pokud máte v blízkosti Penny, tak se určitě stavte a tenhle ten jogurt ochutnejte. Já se teda postupně oblíkám a připravu tak nějak do fitka. Měla bych teda vyrážet za 7 minut, ale nějak jako nespěchám, zatím mi přijde. Já nikdy nespěchám a pak najednou nestíhám. To máme asi všichni, doufám. Doufám teda. Ráno jsem teda zopakovala filozofii a musím říct, že už to fakt zvládám, bych řekla, troufám si říct, dobře, zaťukáme to. Takže věřím, že to zítra dopadne dobře. Nebo ne dobře, dobře je za 3 a to bych nechtěla, takže doufám, že to bude prostě výborný zítra. Takže uvidíme a ještě se teda dneska budu 2x opakovat. Jsou tam ještě nějaké věci, co ještě úplně tak nějak jako z hlavy nevím. Jsou to prostě filozofické otázky, takže se tam prostě musíte rozmluvit, musí to znít filozoficky. Myslím si, že to nemusím asi nějak osvětlovat, protože si to dokážete asi představit, pokud už jste měli filozofii. A já se jdu teda oblíct, koukám zase ta Ofina prostě, co tady dělá.
To nechápu. To je Ofina to nějak přežije, já se jdu oblíct a jedu do fitka, kde se teda sejdeme s kámoškou a dáme si spolu další workout tohoto týdne a zároveň poslední workout tohoto týdne. Já jsem si teda akorát doučila moje druhá session učení filozofie. A teď mě napadlo, že vlastně jsem měla jediný úkol na dnešek a to je teda vzít oblečení, co je tady v košíku, nebo v košíku na vozejku, tak ho dnes nahoru. A zároveň, jakož se docela nudím, tak jsem si říkala, že si vyluxuju a možná, že si utřu prach na parapetu, ale to asi ne, takže si jenom vyluxuju a odnesu to prádlo, aby mamka nebyla naštvaná. A pak nevím, co budu dělat. Protože ta filozofie už jim tak nějak naučeno a už jako už to fakt nebaví, když třikrát denně opakuje toto stejný, ten stejný příběh. A jako ježiči. A jako mnohem víc mě teda bavilo se učit na matematiku, protože to bylo vlastně takový zajímavý, ale tohle je filozofie. Tady se naučím jenom furt to stejný příběh a furt toho jenom říkám dokola, zatímco u matiky aspoň počítáte různý příklady. Každopádně vůbec nevím ani, co budu dělat ty následující dva týdny. Jestliže udělám filozofii, tak budu mít dva týdny volno. A nevím, no. Na druhou stranu mi to učení docela bude chybět, ale to jsem asi jediná. A myslím si, že pak v druhém zkouškovým nebo celkově během roku si to zase hodně rychle rozmyslím. Večer, 7:30 a my tu máme, nebo já tu mám spíše, poslední fázi mého učení. Dneska je to teda do třetice. Učila jsem se ráno odpoledne a teď večer mi zbývá tohle, co si zopakovat. Zítra už mě teda čeká ta zkouška, takže cítím se ready. Já se fakt cítím ready, protože jsem se to fakt našprtala, vím ty odpovědi, takže doufám, že zítra to bude dobrý. Ještě zítra ráno cestou si to asi možná nějak pročtu, ty, co mi budou dělat nějak tak problém, to vám když tak natočím, protože tenhle ten vlog je přeci jen od pondělí do pátku, takže tam když tak uvidíte. Uvidíte i, jak jsem dopadla v mý poslední zkoušce, zároveň druhá zkouška v tomto vlogu, takže doufám, že pokud budete mít teď zrovna třeba zkouškový, že vás to tak trošičku uklidní, že nebudete třeba tak vystresovaný, když budete mít takovou tu motivaci ode mě, jakože jo, jde to dát, můžete to dát i s úsměvem, není toho učení moc, ale věřím, že prostě mých 9 stránek je nic, oproti tomu, že někdo se učí třeba 50, vím, že na právo jsem se učila snad z 65, takže jako to nelze vůbec porovnávat. Každopádně já si to jdu zopakovat a pak možná už začnu rovnou stříhat i tenhle ten vlog, to ještě uvidím. A ještě jsem si chtěla jako plánovat do diářku, ten jsem teda načala minulej vlog. Dneska jsem teda měla full bodyčko, to jsem odcvičila, filozofii se učit, tak nějak jsem zatím všechno splnila. Tady mám práci, aerial hoop, nejsem si jistá, že jsem to vyslala dobře, ale nakonec jdu teda i do práce v neděli, takže to vůbec nikdy budu stříhat tenhle vlog. No a příští týden je zatím čistý, takže ten pak budu muset někdy nejspíš zítra naplánovat. Přeji vám krásné dobré ráno, je pátek, 7:44 ráno, mě teda v 9, asi 01 jede autobus, takže teď jsem momentálně v pyžamu, musím se teda převlíknout, musím si umýt Ofinu, musím se vlastně převlíknout, umýt Ofinu, vyčistit si zuby, taková ta ranní hygiena, dělat si snídani a vyrazit teda na zkoušku. Před zkouškou si teda ještě znova zopakuju ty testy, já jsem to tam schválně dala tak nějak, abych tam byla o nějakou tu hodinku, cca 45 minut dřív, abych si to stihla ještě zopakovat a nemusela nějak stresovat, kdyby se nedej bože něco stalo, což doufám, že bude v pořádku. První tip pro vás, ale pokud jdete na zkoušku, vždycky si dejte aspoň půl hodiny rezervu, protože nikdy nevíte, co se stane na silnici. A tady máme Bobíka! Ahoj! Ahoj! Takže já se teď jdu teda nějak připravit. Ani nevím, jestli na tu zkoušku, když jenom píšeme test, musím být nějak jako slušně oblečena. Každopádně já vím, že stejně se vezmu nějaký, nevím, rolák, že jako je minus 3 stupně. Chápete, minus 3 stupně. O Vánocích bylo asi 10 nebo kolik to bylo, 8, 5, nevím. Prostě v prosinci bylo i takový obří teplo. A teď, když musíme chodit do školy, tak nám tam zase šoupnou, nebo šoupne, někde nahoře, nevím, jak se to děje, to počasí, tak tam zase je prostě minus 5. A zítra zrovna, když jedu do práce, tak má být jako nějakých minus 6 ráno.
A ještě mělo sněžit, což naštěstí už ne, ale jdu se teda přepravit, protože pak zase nebudu stíhat a koukám, že tohle bych se taky jako mohla umýt. Ačkoliv jdu jakože na zkoušku a nemám tolik času a už vůbec na experimentování, tak jsem se rozhodla, že vyzkouším jeden recept, protože mi tam skákal často na TikToku, takže jsem si řekla, proč to neskusit. Připravila jsem si teda od Mirky instantní ovesných vloček, pak tady ten proteinový puding právě kvůli bílkovinám, jedno vajíčko, kypřící prášek, navrch pak dám teda tady borůvky, tady mám, myslím si, že ještě kiwi a nahoru dám ještě pak dvě esíčka, takže to teď jdu nějak smíchat a uvidíme, jak se to podaří. Předtím jsem to dělala minule poprvé, tak to nedopadlo úplně nejlépe. Každopádně nejsem si jistá, jestli jsem to dělala úplně podle toho postupu, takže uvidíme, jak to dopadne teď. Teď mám docela zajímavou konzistenci, ale tak nějak jsem vyrobila těsto. Teď, nebo mě tady Charlie fakt už asi sežere, tak musím dát, není Charlie. No, koukejte, jaký má hladík, hodinka. No, na mě poukáš, jakože máš fakt hladík. Tak, jdeme dát oběd. Oběd, snídaní. Tak, paště. Ona třeba vždycky kouká, ať už jí dám snídaní, a pak jako stejně vypadá, že jako nechce snídat, tak já to nechápu. A jdeme teda na dívanečky. No to ne, koukejme se na to. Ty vypadají docela hezky. Nevím teda, jak moc splasknou, asi hodně, ale jako nevypadají zatím špatně. Tak a finální palačinky, teda palačinky, takový lívanečky vypadají takhle, jako nemá to žádný objem. A tam všude ukazuje, jak to bude mít objem, takže nechápu, co jsem udělala špatně, ale myslím si, že jsem tam dala málo instantní ovesných vloček, že by vůbec nebylo od věci tam dát třeba dvě. Já jsem to teda jako dávala podle oka, ale myslím si, že je to spíš ten puding, jakože dáte jednu odměrku a 100 gramů pudinku tomu vajíčko a bylo by to asi lepší, nebo když dáte dvě porce, tak právě dá celý puding, dvě odměrky instantních ovesných vloček a jedno vajíčko a kypřící prášek samozřejmě a vypadalo by to asi líp. Teď jdu navrch dát teda jenom tady kiwi, borůvky, dvě esíčka a arašidové máslo. Přijela jsem domů, stavila jsem se teda v Penny, koupila jsem teda kotyče, pak lotusky. Nějaká holčina mi na Instagramu právě psala, že byly v bile, nebo teď jsou v akci za 25 korun, sehnala jsem je v Penny teď za 30 a jsem za to ráda, protože se mi nechtěli do bile, jakož tam byla zima. Pak jsem koupila tři pistáciový termixy, pak dvě malinové jogobely, tady ty nějaký čipsíky a tady tortilla chipsy. A jo, ještě tady ten jogurt s příchutí švestky a z kořice. Já jsem tady akorát přijela domů, já už jsem doma nějakou tu chvilku. Ale po dlouhé době, opravdu hodně dlouhé době, jsem se dokopala, spíš měla konečně, mám konečně čas, když už jsem udělala zkouškový, tak abych dokončila tady ten Fitnut Academy kurz. A to teda, už jsem udělala ten certifikát na fitness a teď právě dodělávám tuhle stravu, takže jsem si otevřela otázky, je jich tady myslím si, že dohromady nějakých 100, teď nevím přesně, nevím, ale tady jsem teda u 16. a jdu to teda dokončit a pak vám řeknu, jak jsem dopadla u dnešní zkoušky.